Já jsem Marie Káčerová a už mě bude 81 roku. A naučila jsem se to prakticky malovat, až jsem obdobila. No, tak od té doby to dělám. No. A dělali jsme všelijaké znorovské, kostelové, halůzkové a tyto modré. Tak. Toto jsou horňácké. Už první to vajíčko musíte namočit do octu. Dát si do krýmka ocet. Namočí to do toho octu a do té barvy. Ta musí se teda ale uvařit, ale musí se nechat schládnout, protože kdyby to v tom dřevěm obarvil, tak ten vosk z toho sjede a bude po vajíci. Musí být na určitou teplotu, to vždycky říkávají, musí to být tak teplé, aby se tam udržel prst. V té barvě. A teprve to může barvit. A právě tyto modré, to jindy bývaly ty barvy alumínové, nebo jak se tím, aníliové. A toto je, může dvo na dřevo, jenom toto modré. Ten třetím obarvení, to se má ještě naleštit a ponavlékat na mašličky. A už je to. Navleče se to do té jehly rybářské a včera musíte se podívat, jestli ty dírky nejsou někde od vosku a někdy se trefí, že ta dírka je malá, že tam ta jehla nemůže projít, tak to musíte naklepnout trošku si nůžkama. Aby se to neprasklo, to vajíčko. Protože to, jak to násilím by tam protahoval, tak by to mohlo prasknout a bylo by hotovo po vajíčku. A musíte to stejně opatrně, dívejte, jak to se zasekne. Tak, a už je to. Tu tenku moc nemám ráda, tu tenku tušku. Mně se zdá, že je to moc silnějším, že to pěknější aj vypadá. No. Tak. No to já ještě ne. Tak ročně tak 700 vajíček. No. Podle potřeby, jak potřebuji. Jaká je objednávka, tož tak se to dělá. A tyto vzorky to už jsou jenom také dodatky k tému. Toto oni hlavně, tyto cestičky, ty horňácké, oni to hlavně oceňovali, ty cesty.